Tome, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se napříč, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Tak jsem zase tady, Ralfe. Dneska bych potřeboval něco jen tak na jedno použití, protože kdo ví, jak tahle akce dopadne. Ahoj, Tome, to by neměl být problém. Mám tady tenhle auták, jsou dnes populární. Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak jdou snadno otevřít. Jo, paráda, Ralfe, to mě bude stačit. Hej, pane, máte pozvánku? Jestli ne, tak odsaď laskavě, račte rychle zmizet. Asi jsem ji musel někde zapomenout. No, tak jak jsem říkal. Hej, kámo, užij si to. Naladí večeři, miláčku. Bylo to ty. Bohužel posádce nenaléváme.
Viděl jste toho štramáka, co přišel z pomstí? Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo, klíče od toho pobrytýho hajzlu. Ty máš si plavčí, někde tu běhá. Všechno v pořádku. Hej, slyšel jsem, že máš klíč od záchodu na horní palubě. Neotravuj, mám spoustu práce. Ale ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře. Možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě je přijdeš vrátit. Budu čekat na zádi. Uklidit? No jasně, spoleni se, kamaráde. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátit... Všechno v pořádku? Tak, kde pak jsi schovaná? No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. A tebe budu používat jako hadr, kámo. Viděl jsi tu paničku, co je tady s Johnem? Jo, ta by stála za hřích. No, prý ji potkal v nějakým vykřičeným domě a vykoupil ji tam odsud. Cože? A to si dovolí ji sem vzít? Copak nemá trochu soudnosti? To víš, asi mu pěkně zamotala hlavu. Tomu se říká láska. Kdyby si ji někde potichu vydržoval, tak musím. Ale takhle ji tahat na světlo. Úplně se tím odepisuje, hlupák. Tohle je soukromý pokoj pana radního. Buď zdrav, Johne, doufám, že se ti tu líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den, doufám, že se dobře díky, bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. Myslím, že je čas. Naposledy jsem nějaký viděl, když mi bylo 8. Zapálili jsme se spolu žáky skladiště. Když jsem před 40 lety začínal, ani ve snu by mě nenapadlo, že jednou skončím takhle. Měl jsem jen malou firmičku a pár dolarů, ale snažil jsem se a protloukal se, jak se dalo. Ale i v té nelehké době jsem si vždycky říkal, s poctivostí nejdál dojdeš. A to motto mi vydrží. Teď si to rozdáme jako kvůli! Prosím, ne!
Pomoc! Ne! Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnul. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Tak jak vám to vychází se Sárou? Když jsem se s ní naposledy bavil, vypadala spokojeně. Jsem rád, že se zdal takhle dohromady. To, jak jste dřív s Paulem vyváděli, nebylo moc dobré. Rodina je důležitá, Tome. Co dělá malá? Vyvádí jako čert. Bude určitě po mně. Moje máma mě totiž vždycky říkala, že v tomhle věku jsem nebyl k vydržení. Akorát mě mrzí, že na ní teď nemám tolik času. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci. Ať se vám daří. Díky. Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí to takhle šikovně, pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme do Tome! Zastav, tohle je ono. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z támhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jasně.